chtěl natočit záběr. Tak máme tady prvního kapra, 46 cm. Zabral na boili s přichutí česnek a ještě s popkou od Jetfish broskev. Za chvilku dostane svobodu. Že máme tady prvního kapříka, nic moc, nevím kolik má, vůbec taky neměříme, ale na feeder jako paradička dneska. Takže co dodat, sice trochu má něco s okem, nevím, háček tam jako bych neměl, ten měl spodního písku, ale nádherný kapřík a potěší v těchto dnech, prostě je záběru málo. Hodně. Tak počkáme, přispomnuj ho. Jde sem. Ukáž? Je tam? Ty pičo, to vypadá trošku. Nevisíš? Jde sem, pozor. Jo. Si bych měl vzít odběrák, že? Fishing and hunting. Fishing and hunting, ho. Ne, toto MP Carp, to je jiná liga lidí. My chytneme tolik 30 centiákových, co vy ne. Tady druhého kapra zase zabral na česnek. No, je o trošku menší jak tam ten. Tak snad se nám ještě bude dařit, že chytneme ještě další. Teď ho jdem pustit. Čau, nakazíme se na jednom svazové vodě. Na oborné. Tady, už je tady na horách v Jeseníkách a tady sice, ačkoliv je tady v uvozovkách teplo, tak jako ryby jdou, jsme tady od rána a v ráno dopoledne úplně bez záběru, byly 2 záběry, to nám ryby spadly a to je tak všechno, protože teďka až odpoledne začali, nevím, během půl hodiny jsme vytáhli 5 kaprů a pořád drbou. Největší měl 47, potom 35, 45 a 30. Některé malinké kapříky máme vyfocené a jinak jsme předkrmili halibutkama a říkám, jde to. Pojď! Bereš to? Takže máme tady konečně tady máme nějakého štramáka. Je velký? No, takový těch 30. Mám ti ho zvednout? No? Ne, to není. Je to on. Jo, aha. Nějaký záběr pěkný. No. Cítím úplně ten vlasec. Mám ti ho smotat? Co? Dělej. Počkej, já mám mísu. Je vyplý? Jak to podebere? Nevím. Já to mám zamotaný. Tak dotáhneš to ke břehu, podívej se, kolik má tak tvůj. Já se podívám, kolik má můj. A uvidíme, který je větší. So good. Jo? Jo. Hej, můžeme natočit duet. Duet. Ne, jak se tomu říká? Máš ho? Já furt točím. Vydrž chvilku. Dělej. Co? Dělej. Jo. Nemáš taky podběrák? Já mám strach, že tento se odplácá. Zajel mi do druhého prutu.
Máš ho? Michal, půjdeš? Já už ho mám tady. Tak čekej chvíli, ne? Dobré, jsem ho dal. Já ho podeberu. Pičo, to je kurva. Zatočíme to. Jak se tomu říká? Pojď, dělej. Já jsem ho dal do Tak pojď. Pojď. Paráda. Tak máme 2 kapry. Oba dva. Dělej, ne? Ne? Pohlídáš je? Jo. Tak vyhakni svýho a pohlídej je. Jo. Na? Co? Na, tady máš poťák. Počkej. Hezky. Duo kapří. Já dám sama spoustu, tak víš? Tady byla ještě jedna zadní. Můj 4. kapr dneska. Ještě točíš? Jo, jo. Takže máme tady 2 kapříky, tak... Takže... Tady. Nemím ho. Tady ten. Takže máme tady oba 2 kapříky. Ty brd... Oba 2 jsou 40. Aspoň Oba 2 nějaká- 40, takový... Takový štramáci pěkní. Hned je pustíme. Tak jo. Tak. Tak jdeme pustit. Tak plavte, bratři. Naši šupinátí bratři. Oni jedou spolu. Pojď, Paťa. Jo.